první úsek. Díky! Bára a její krásný. Jak mám se pochlat do hlavičky. Pěkný, no. Takže druhý pokus. Takže týny pokus. Týna je stačečnější než Bára. Vede se jí to. Ano, už je ve třetím trojúhelníčku a padá. Takže druhý pokus. Salabim. Takže Týna její prolejsačka, už jí prej bolely strašně ruce. No ale Týna se drží statečně se drží, no pojď Týno, pojď, držíme ti všichni palce. No čtvrtý a krizovej a Týna to posrala. Takže je konec. Ještě to nešlápla. Jo. Takže... Ty vole, čo? Já jsem king. Ale ještě si nespadla. Už jo, druhý pokus. Čurat z toho kafe. Ty vole, neříkala jsem vám to. Ale já to neudělám. A to je vítěz. Děkuji vám za všeho. Já na druhém. A tady jste na třetím. Čeho, Nikolas? Ano. Její pokus hodnotíme jako druhé místo. Až za mnou, samozřejmě. Ano. Ale Takže já za... krásný den přejou Zručtí horolové. Zručtí horolové. Ze Zruče. Na CZ. Kolikátý je dneska? 16. 16. května roku 2009. Přesně. Nashledanou. Aj.